Takže zdar lidi, chtěl bych vás pozvat na dnešní výdělkový stream, budeme vydělávat na hvězdu smrti, na shitbar, nebo kdo si tomu říká jak chce, tak dneska budeme prostě zarábat na mém Twitch kanál, který máte v popisku, máte v komentářích, budeme prostě zarábat love, mám teďka něco přes milion, takže budu muset vydělat 5 milionů kreditu, takže to bude sakra dlouhý stream a budeme muset zarobit fakt hodně, takže budu prostřídávat všechny možné prémiové tanky, plus bych pak mohl dát nějaký ty prémiové danky na přání, až na to bude čas a až se k tomu samozřejmě dokopu, takže rád vás uvidím na streamu a mějte se prozatím hezky a čus, případně kdo z vás nechce koukat na Twitch, tak někdy u nějakého dohodalšího videjka. Mějte se a čus.